Teď Kerber. Maroši. Písen tam je, ale také Vaďura a po něm Látal. Ještě Kerber znovu má možnost. Hanus! Gól! To je branka, která bude určitě jednou z nejhezčích v letošním roce, kterou Sigma dala a kterou dali naši fotbalisté vůbec. Podívejte se ještě jednou, tady to začalo u Kerbra. Hanus, krásně bez přípravy. To je gól, který se bude opakovat ne dnes večer ve zpravodajských relacích, ale dlouhé, dlouhé dny až do konce roku a určitě v naší anketě o televizní gól měsíce dostane hodně hlasů.